speciál s herečkou Martou Isovou. Co jí poradila Dana Zátopková? Hlavně u toho hodu nesmíš vypadat jako zlomená lílie. Interview speciál Jany Peroutkové. V neděli po 6. večer na ČT24. Léčba pro všechny nebo jen pro vyvolené? Je možné současnou úroveň zdravotnictví udržet? A jak dlouho? Sledujte Fokus Václava Moravce, tentokrát na téma zdravotnictví na kapačkách. Pozvání přijali neurochirurg Vladimír Beneš, onkolog Martin Palička, záchranářka Monika Hilšerová, reumatolog a poslanec Tom Filip a exministři zdravotnictví Leoš Heger a Roman Primula. Diskuze z fakultní Thomayerovy nemocnice v úterý po 20. hodině na ČT24. Sněmovna mimořádně o migračním paktu. Rakušan dohodu hájil, podle Babiše jde o historickou zradu. Evropská unie chce bojovat proti zahraničnímu vměšování do unijních voleb. Vzniká proto pracovní skupina. Přípravy na mistrovství světa v hokeji. Pražští policisté cvičili bezpečnostní opatření přímo v aréně. A podrobnosti ve zprávách České televize.